Tak vás vítám v Teplicích. Zdravím vás. Jsem lékař, primář Orlého oddělení a současně radní statutárního města Teplice. Žijeme si tu dobře. O politiku jsem se začal zajímat v roce 2009, kdy vznikla Topka a od té doby se angažuji hlavně v komunální politice. Co mě nejvíce štve na současné společnosti je absence zdravého rozumu, domluvy mezi politiky. Jinak co se týče zdravotnictví, myslím si, že u nás na poměrně vysoké úrovni, ale jsou zde věci, které by se měly změnit. Například na standardy. Proč si člověk, který má možnost si připlatit za třeba na standardní čočku nebo umělý kloub, toto nemůže v současné době dovolit. Chtěl bych to změnit. Jako každý, stále v jednom kole. Takže zkusíme sluchovou zkoušku. Takže budete opakovat pan doktor, ne? Neuhneme. Já to vážně neslyším. No prostě neuhneme.